Počkej. Strýček ti přece nic neudělá. Tak leď pomalej. Strýček ti nechce ublížit. Tak počkáš konečně po toho mizerna. Co je vám tady k smíchu? Takový papír, Jopolim Nestor Parinda, je strašně vzácná kořist. To věřím, ale jestli vám záleží na životě, radím vám, abyste byl opatrnější. Potlouká se tu všelijaká sebranka. Oho, mám rychlého koně a dobrou pušku. Ostatně, jmenuji se Harold James Agnes, Lord of Castlepool. Dobrý den. Velice mě těší. Oh? Sam Hawkins, Lord of Whiskey and Soda. To je Old Shatterhand a to je Winnetou, náčelník Apačů. A pak ty koně jsou Hatatitla a Ilši, tohle Henryovka a stříbená puška. S dovolením, vaše lordstvo, můžeme toho hotý koně a tu puf pušku vidět? Ale prosím, pane. A na tom se dá jezdit? Ovšem, je pro mě jen o dvě čísla větší. A s tou věcí se dá střílet? Já nemyslel střílet jenom tak do vzduchu, milorde. Fifi, já myslel trefit se. Musíte počkat. Bravo. Ach, orel sletěl k zemi, jsem překvapením němý. Ať jsme to nevěděli, ten pán je přímo skvělý. Děkuji vám. Přesto bych myslel, že bude lepší, když pojedete s námi. Děkuji, lorde. To bude veliká čest pro mne. Co znamená ten kouř? Nějaký táborový oheň. Ne, to je kouř smrti.